Čau, já jsem Michal Kozel, toto je Pro Your Fitness, únorový měsíc, který mám připravenou posu, 20 a potom na jednotlivá kola 5, 10, 15 a jedná se o kategorii hobby. Jo, to samé na druhé straně. Činku dolů, osu dolů. Až řeknu teď, vezmeš si ji úplně dolů. Ne, to je dobré. Tak jedem, jo? 3, 2, 1, teď. Pojď trochu dopředu, vlastně to. Devět, 10, 11, 12, 13, pojď, 14, 15, pojď hrazdat. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, pojď, 2, 3, pojď ještě 2, 4, 5, super. Raz, 2, pojď víc dopředu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 15, pojď na přitáhy, minuta a půl, pojď. Sedm, ještě 8, pojď. Pojď, budeš mít 2 minuty, pojď už tam. 8, 9, 10, raz, 2, pojď ještě 3. Pojď, odpočíň a pojď. Pojď, ty 3 dáš, pojď už. Raz. 2, to je ono, ještě 1. 3, to je ono, super, pojď dál. Pojď 2,50. Třetí kolo, pojď na něj. Tři minuty rovné, pojď. Pojď, 3 minuty, super, pojď. Raz. 2. Pojď 3. 4. 5. 6, 7, 8, pojď ještě 7, odpočíň, rychle. Pojď ještě 1. 15, to je ono, pojď na přítahy. A 4 minuty, 4-5, pojď.
Raz, dva, tři. Pojď ještě 2, 4. Pojď. 5 a spočí. Namaž ruce, pojď. 4:30, pojď ještě 2,5 minuty. Ještě 10, pojď. Raz, dva, pojď, 3, pojď ještě 2, 4, pojď ještě 1, pojď, 5, to jo, spočí. Pojď, vydýchej ještě 5. Přidej. Honem. Pojďme 3 kola, pojď na 4. Ještě máš 1,5 minuty, zrychli, máš 90 let, pojď. Vyměň, rychle. Spočni 5 sekund a máš minutu poslední, jo? Tak a pojď už, naraz, pojď. Makej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Půl minuty ještě, pojď. Udělej těch 100, pojď. 7, 8, 9. Pojď, ještě máš 15 sekund, pojď ještě ten jeden. 10 sekund, pojď rychle, hoď si to tam. 10, pojď ještě. Konec. 3, 2, 1. Super.